Tak, my jsme s Tomášem pobavili. Počkej, já jsem teď přemýšlel, vlastně on tady není Kany. To nevadí, my můžeme na zápas, to je v pohodě. Jo, tak jo, Tomáši, to je v pohodě. Takže prostě, abych to dopověděl, když jsme se bavili, tak spíš než by 530, jak jsem mohl 30 ušetřit ještě. Hmm. Každopádně, bohužel, takhle to je. My se pojďme věnovat už tomu zápasu. Lucky Emerickson. Tady já jsem předtím favorizoval Emeho, teď teda musím se přiklonit takových 60 na 40 bych asi dal pro Luckyho, protože prostě vždycky, možná jsem nikdy neřekl, když šel hrát Lucky, že má menší šanci vyhrát. Asi nikdy možná a asi to nebudu dělat ani teď. Ale trošku se musím přiznat, tak, že bych to tomu MMu přál, aby se trošku nastartoval. Bylo na něm vidět, že asi mu to nebylo úplně jako jedno, že se neobjevuje na streamech, protože pochopitelně hraješ za Spartu, nejseš na streamech vůbec, jsi tam v podstatě nejmíň z těch třech hráčů, kteří tam jsou, že i Caster se objevil na streamech, Serum pravidelně, takže budeme MMu samozřejmě přát, aby se mu dařilo. Na druhou stranu Lucky, tak toho velice dobře znám, takže zase nechci úplně říkat, to přeju MMu, protože přeju to oběma, přeju si, aby vyhrál ten lepší, aby to bylo fair, protože abych to Lucky mu nepřál, tak to zase taky nemůžu říct. Ne, tak tam spíš jde o to, že mám to tak nějak podobně, mám taky Luckyho samozřejmě rád, mám rád oba kluky, ale spíš to asi z toho pohledu, že Lucky už ten postup prostě zajištěný tak nějak má, myslím úplně na ten finálový turnaj. To jo, ale na tenhle ten únorový ne. Na tenhle ten ještě ne, samozřejmě, no, ale tak i kdyby nepostoupil na tenhle ten, na tuhle tu zastávku Lucky, tak se nic pro něj zase tak zásadního nestane. A přeci jenom pořád se tady jedná vlastně o postup na to samotný finále MČR. A to si myslím, že Lucky už tak nějak jako skoro jistý má. Takže z tohohle důvodu bych to asi taky přál víc MMu, ale jak říkáš, no, tak Lucky tady bude asi opravdu mírným favoritem. I když jak jsem koukal na ten zápas Emeho proti Adulekovi, tak já jsem víc věřil Adulekovi, se přiznám. A musím říct, že mě teda Eme mile překvapil svojí hrou a byl to takovej trošičku ten starý Eme, kterýho jsme třeba vydávali ještě třeba před půl rokem, rokem, kdy měl opravdu dobrou formu. Teď to poslední dobou úplně nebylo ono. No a teďkon mohl okamžitě ve třetí minutě prohrávat, tohle byla obrovská šance Luckyho, kterou neproměnil. No a tady se Eme nakonec tomu rohovému kopu ubránil a může už vyvážet další balón. Smrkni si to, má. Musel jsem, měl jsem plný nosánek. No já si tady jdu k tomu vlíz trochu blíž, protože mě to prostě víc baví potom. Tak jo, teď tady máme navíc ty barovky, na těch se dobře sedí, to má, musím říct. Fakt? No, ani neskoušel. Teď jsem málem barovku ochutnal zuby, ale pojďme sledovat teď Emericksona, protože ten Pele, ale musím říct, co tak koukám na poslední streamy, sice ho mají všichni na ostraně, ale to je tak neskutečná karta. Rychlej, mrštnej, střela jako prostě z kanónu, to tam vyletí. Takže Pele výborný, jeden by se mi taky jako líbil, ale ne na hostování, klasický. No ale to jako jo, no. To... Ale samozřejmě bude asi karta, která bude o něčem trošičku jiným. No, vypadalo to, že host z Counter-Strike úplně dlouho nezafungoval, no, což se dalo čekat. 870 lidí tam jasně, máme. Jasně, jsou to dvě odlišné hry a... Na druhou stranu jako v píku to bude. Přesně tak, a to a se počítá. Myslím si, že přesně takovýhle číslo, jako tam je teď, 869, kolem 900 tisícovky by si prostě ta hra zasloužila pravidelně, myslím si. Tak uvidíme, co třeba příští rok v rámci toho, jak to vlastně vůbec celý bude, EA Sports FC. Uvidíme, jak se to nakonec celé bude odehrávat. No, jsem na to taky zvědavej. Každopádně, jako třeba se bude hrát úplně jiná fotbalová hra na těch streamech, uvidíme, jak to bude. Tak já jsem měl možnost tenhle rok komentovat projekt eFootballu. Musím říct, hodně kritizovaná hra, já když jsem si ji zahrál sám, tak mi to taky přišlo jako nic moc. Ale na koukání jako takový, musím říct, jako to možná k tomu reálnému fotbalu má blíž, protože nedělají se tam tolik ty kličky, což v reálném fotbale taky ne. A některé třeba ty animace jsou jako opravdu dobrý, takže musím říct, že ta hra úplně není od věci, ale rozhodně bych to nevyměnil za FIFU, to teda ani náhodou, ale to je spíš i kvůli tomu režimu.
Příští rok by se taky konečně už měl vydat ten fotbal, který se jmenuje UFL, jestli se nepletu, který na YouTube běžej gameplay videa už od minulého roku a furt to nevyšlo, takže úplně to nechápu pořád. Jestli ta hra je připravená, proč vlastně nejde hrát. A ta vypadá hodně slibně, takže uvidíme, jestli vůbec vlastně budeme sledovat tu hru EA Sports FC, prostě hru od EA anebo od něčeho jiného. Každopádně ten Ultimate režim tak pochopitelně hlavně hráče baví. I když na to neustále nadáváme, že nám nic nepadlo a podobně, tak nás to baví určitě víc, než kdybychom hráli za Real Madrid, PSG a podobně. To 100% bez pochyby. A bez tohohle si myslím, že to těžko může být úspěšnější než s tím. Otázka je, jak moc to třeba zajímá diváky, jestli se hraje za tyhle týmy, kde jsou vlastně furt ty stejný jména, anebo kdyby se třeba hrála liga, kde by prostě byla třeba Sparta a Plzeň a byly by tam ty opravdoví hráči, hrál by se třeba rating 85. To je otázka. No, nevím, já si myslím, že lidi jsou zvyklí na ten Ultimate prostě a asi by to nemělo takovej dosah, no. Prostě myslím si, že ten Ultimate má něco do sebe a už jsou na to tak nějak trošku ty Markoxoni zvyklí v chatu a myslím si, že asi takhle by to mělo být. Teda, no. Já už jsem to, nevím, jestli jsem to říkal tady, nebo na Grunexu upřímně, tak na to není sprostý slovo tady. Tak jsem vlastně nezjistil, já to vím celou dobu, my to čteme většinou buď Ultimate nebo Ultimate, ale on je to Ultimate správně, podle výslovnosti anglický i americký. Hmm. Takže to v podstatě všichni říkáme celou dobu úplně blbě. No tady asi tak jako Volker vystřelil, tak takhle mi to vyslovujem, protože Ultimate i Ultimate je vlastně jako výmysl nás tady Čechů. Je to Ultimate. Tak, to nevadí si myslím. Ale pořád mi to tak jako nejde přes pus Ultimate, je to takový divný, ale opravdu se to tak čte. Každopádně tenhle zápas zatím tak jsem čekal trošičku víc. Na druhou stranu, často si říkáme, že když se setkají dva opravdu velice dobrý hráči, tak je to vlastně na koukání někdy horší, protože oni tak dobře bránějí. Přesně tak. A tak důkladně držej balón, že těch šancí třeba tolik není. Já musím říct, že Filipe, jako jsem zjistil, že v podstatě ono se to zdá, že ten hokej je jakoby jednoduchá hra, jo, ale ty, když se prostě rozjedeš přes celý hřiště na plnou rychlost, tak ono je to docela jako, fakt je to makačka. Kde jsem to řekl? Nevím, už někde na tom NHL streamu. Na možná, NHLku, no. Jo. No a ještě tak někde. To tak přesně, no. Je, mě to teďko jako napadlo jenom. Taková vstupka, já protože jsem si říkal, co to mele, pak říkám, to jsem přesně řekl já někde. No protože to je jako přesně pravda. Si jako myslíš, že tam kloužeš po ledě, že to je méně náročný než běh, ale ono to je úplně obráceně, no. Jakože no, to strašný úplně. To je strašný. Jakože fakt hraješ půl hodiny a říkáš si, tyhle, proč jsem si to vůbec kupoval, protože to je tak hrozný. Nemůžeš. A samozřejmě, když jdeš hrát trochu lepší partou, tak tam se normálně střídáš. Tam jsou prostě pětky. Hraješ minutu, jdeš zase dolů, ale když není na střídání, je to horší. Pojďme se ale věnovat téhle šanci a prvnímu gólu. Lí nám přináší Luis Nazário de Lima Ronaldo, jak je celý jménem tenhle Brazilec, přezdívaný tak jako R9, no a ten se v podobných situacích málo kdy mýlí. Laky dává gól do šatny, Eme ještě možná dostane šanci, Ronaldo teď vybíjal z offsideu a tak tohle mít nemůže. A Lucio bude ten poslední, kdo se dotkne balonu. Laky tedy vede po prvním poločase 1-0. No tak tohle je rozhodně gól, který nechceš nikdy dostat, protože je to prostě ten gól do šatny a nikdy ti to úplně jako radost neudělá. Ono neudělá ti radost žádný gól, to je jasný, ale zrovna ten do šatny je vždycky nepříjemný. Na štěstí pro Emeho je to jenom jedna inkasovaná branka, takže s tím se rozhodně dá něco dělat. Tomáši, my jsme na plátně v Playzone aréně. Tak to je neskutečné. To je neskutečné tohle, jako to je fantastický úplně. A no, samozřejmě jako Matias Bonano sleduju jako hru Emeriksona a zatím ho nepoznávám v tom prvním poločase, jakože neťuká si ty balony, tak jak se ho znám a něco předvede, no. Každopádně Sadulakem nehrál dobře ten první poločas a pak to otočil Tomáši celý, jako za mě fantazie zatím ten výkon Lakyho, jako. No, jako co si o to myslíš, Dave? No, nicméně naprosto fantastický, Tomáši. Nám začíná druhý poločas, respektive už nám začal a my tady společně s Filipem i také s Denisa Grosová, která je tady s námi ve studiu, začínáme pořádně fandit k tomu, aby ten zápas byl co nejvíc napínavý. Deniso, nech to, Tomáši. Ano. Takže uvidíme, jestli se tady MMu podaří, co jsem řekl, vyrovnat. Hele, šajtlička. No, už jsem taky čekal, že se tam bude Lucky
odhodlávat jako na tuhle bylo střelu. Bylo to tam ideálně úplně na tu tribelku. Možná trošku větší vzdálenost, ale... No ale padá to tam občas. Ale už musím říct, že to trošku fixli už. Používal jsem to hodně a teď sledujeme Ginolu, který má velkou šanci. Ronaldo to asi chtěl cpát. Na přední lepší varianta by byla na tu zadní tyč. I když otázka, jestli to Eme neskoušel, ono občas ta hra neposlechne. Jak říkal Tomáš v jednom podcastu, chceš přihrát doleva, přihraj ti to doprava, což mě se teda nestalo ještě nikdy, ale Tomáš s tím má velké zkušenosti a hodně lidí v komentářích potom potvrzovalo, že se jim to děje taky, takže možná máte nějakou jinou verzi hry. Ale já chápu, jak jsi to myslel, že prostě chceš něco udělat a on to udělá něco jiného trošku. Ale myslím si, že tahle jako... hláška se ti hodně povedla, protože spoustu lidí v tom tu hru úplně vidělo. No jasně, no jasně. Jak jsi to řekl, víš? Prostě. Kdo to hraje, a vlastně si řekl krásnou větu, že my tu hru nenávidíme, ale hrajeme. Ale stejně hrajeme, protože my vlastně milujeme i nenávidíme přesně zároveň. Tak, přesně tak. Ono to jako nedává samozřejmě moc smysl. No ale všichni, kdo to hrajou, tak přesně vědí, co říká. Ano, přesně. Ano. Takže to byla jedna z nejtrefnějších věcí, co jsem kdy slyšel, jako v podcastu. No. Je to v podstatě tak nějak to vystihuje, no. No my se tady zatím trošku ten druhý poločas s Filipem na tom koberci nudíme. A chtělo by to rozhodně... Od koberci zase, jo, to jsou tkaný koberce, na zakázku. Ano, to jsou tkaný koberci na zakázku od Romika. Máš dokonce vlastně říkal, že by si od Romika, že bych chtěl jeden teda speciálně pro Čůvu na její stranu postel jako... Před to, když stane ráno, ano, aby nebyla zima na nožičky. Aby nebyla zima na nohy. A samozřejmě jeden... A chtěl bych, aby tam bylo třeba napsáno na tom koberci jako normálně jako vytkáno jméno Čuba. Čuba přímo, ale i s tím háčkem. No, no jasně, tady podívej se, pozor. Za háčky. My jsme Ronaldo. Řekli, že tady trošku nudíme, no a přichází tady druhá branka. R9 zvyšuje vedení Lakyho na 2-0 v 66. minutě a Eme už nám bohužel prohrává o dvě branky. Jak bohužel, ty mu fandíš? Ne? Já mu fandím. Trošku jo. Já jsem se naučil takovou jako zajímavou věc, aby, protože mi pak spoustukrát, i když jsem to tak nemyslel, bylo řečeno, až bohužel on mu fandí, tak říkám, bohužel pro něj. No, jako já to taky říkám, ale já jsem teď normálně popravdě řekl, že trošku fandím víc Emu, ale není to nic vůči Lakymu. Lakymu fandím vždycky, mám ho rád. Spíš si chceme možná užít, že tady Eme. Přesně na tak, z toho důvodu, tak jsme taky prostě jenom lidi. A Eme ve finále, to by byl hypíček. No právě. Každopádně takže... zatím to na finále nevypadá, ale ještě není konec prvního zápasu. A vzpomeňme si na tu šanci před chvílí, kterou měl Eme s R9, mohlo to být 1-1. Staré otřepané kliše, nedáš, dostaneš, tak se potvrdilo zase a znova. A toho času je hodně. Nechci ani říct, že Ebe potřebuje nutně snížit do konce tohoto zápasu, protože to není pravda. V podstatě to platí možná dokonce i prvního poločasu toho druhého zápasu, toho času je hodně. Ale důležitý bude neinkasovat další góly, protože aby Lucky vedl v sérii o 3 góly a nepostoupil, to si troufám říct, se možná vůbec nikdy nestalo, a jestli jo, tak to bude maximálně jednou. Ale Eme zatím se trápí hlavně v tom vytvoření těch šancí, no. Teď tam možná trošku zbytečně vyběhl na riziko Volker. Tady se teď poctivě vrátil, ale přeci jenom možná trošku bude nestíhat. No Eme se netrápí jenom s vytvořením šancí, ale slyšel jsem, že se trápí i tak nějak jakoby životně doma, že má nějakou krizi s Mahunkou. Tak? Mm. No, tak to se taky takže může prostě podepsat na teda týře. Co? Kecaj zase. Kecám. Kolik mi to věřil? Tak já jsem ti, tak jako nebylo by to nic divného. No jasně, jako, no jasně. Tak jako ženský jsou divný stvoření někdy, že jo? To víme. Ale i my jako někdy, tak to si budeme povídat, že jo? Ale ženský trochu víc. No podívej se, Pele udělá se elastičko. A je to 3-0. No je to 3-0, no. Jinak my jako nechceme, aby to vyznělo smutně, ale my chceme drámu nějaký. My chceme drámu, no. Prostě Lucky tady opět ukazuje svoji extra třídu, i když poslední dobou taky to tady nebyl úplně jakoby ten Lucky, na kterýho jsme zvyklí. Ale teď opět ukazuje, že se vrátil zpátky. Je vidět jako, že jestli chcete trochu zhoršit ve FIFA, tak si udějte dítě. No ale pozor, je tady sníženo. Teď jsme opravdu trošku nespravedlivě víc prožívali gól Emeho, než gól! Ten Luckyho. Ale... Ne, my si máme srandu. My jsme rádi, že se to dramatizuje lehce. Je to branka. No, je to branka, Tomáši. To je... Není branky. Samozřejmě ta fantastická střela, tam je ta akce, jako... Jak jsem zvyklý, přesně ta akce, jak hraje ten styl hry, jak ho sleduju celý vlastně roky, tak neskutečně zakončil. Ani Matias Bonanno by byl na tohle krátký. Mbappé a Butland tady krátký nebyl. Tak
dokázal zasáhnout trošku ve stylu Matiase Bonana. Batlen tam teď skočil jako Bonano trošku. No jako Dave, jako my si teď dáme chvilku pauzu, si půjde protein. No ale pozor! Tady další branka. A... Protein. Ach jo. A Tomáš je zasoutěžil jsi taky o proteiny? Ne, vůbec není nějaká soutěž je o proteiny. Byla? Fakt? No, firmu? Zajímavou jednu. No. Ty nechceš? Ješkáče? Nebo co to bylo? A ty jsi tak... Tak ty vlastně, jako když jedeš steroidy, jak nepotřebuješ proteiny. No právě, no. Ale já myslím jako pro normální lidi, že bys to třeba vyhrál pro někoho, víš? Jo, Vůbec nevěděl, že něco takového bylo. Tak protože to nesleduješ vůbec, ale hlavně, že... to vypadlo, housličky? To... Housličky jeli, to no, jako... Tak jasně, že jo. To si Tomáš uložil do oblíbených hned na TikToku, jak se říká, jo. Ne, to, no. No taky jsem dostal hnedka banán, tyhle, na TikToku, ty od druháče. Jsi dostal, jo? No tak musí založit fake profil, no. To Denisa Grosová nebo Tkané koberce 2 na míru. Tkané koberce SRO. Tkané koberce na čubu, tady je konec zápasu. 4-1 nakonec vyhrává Laky, tak to je docela debakl. Já jsem zvědavý na ten poměr střelek, tady asi ale neuvidíme. Ale ty asi se tam směje něčemu. Asi musí opticky, musíme říct, že na 4-1 to nebylo za mě, na 3-1 2-0 by bylo jaký spravedlivý, ale 4-1 možná až moc. Tady si pustíme i ty nejzajímavější momenty. Tady je třeba vidět, jak ten Van Dijk se úplně neměl teď moc k tomu, aby třeba strčil nohu do té přihrávky. Tady zase sledujeme pohyb. Van Dijk, nevím no. Ale tak to bylo spíš, že Eme nešel do těla. Ale to si musíme všimnout u těch drahých hráčů, tak oni se prostě i úplně jinak hejbou v těch útočných pozicích. No jasně. Jako jsou přesně tam, kde mají být, což je ten hlavní rozdíl. Ten positioning právě třeba tak. U R9 je to hodně znát, možná i víc než u Pelého. A tady třeba natajmoval na červenou Eme a stejně to bylo gól. V tom předchozím zápase jsem zmiňoval s Jarzíněm z podobné pozici na zelenou a gól to není. To si myslím, že by se úplně stávat jako nemělo na kompetitivní FIFA scéně, jasně, no. Že dáš ze stejné pozice zelenou, jde to vedle a dáš červenou, je to gól, to asi je špatně. No, Žubáně, předpokládám, že ty stále taky nefinišuješ střely. Já jo, já děláš? Celou dobu, já to dělám vlastně furt, dá se říct. No. A máš pocit, že to přináší něco? Jo, jako? Myslím si, že jo, když to natajmuješ dobře. A ne, taky pokaždý se mi to povede. Takže ono je to fakt... Mě právě na tom neláká, že já to taky zkouším, ale mně se hodněkrát stalo, že z něčeho, z čeho mohl být gol i bez time finishingu, to pokazíš tím. Tak jsem to zkazil. Takže to se mi stává to, taky. Takže jsem se to zase odnaučil a nepoužívám to vůbec, no, ten time finishing. Takže je to zase taková věc. Může to být takový game changer někdy? A naopak ti to někdy pěkně zkazí. Může, fakt třeba tutovku, no. Zase si myslím, že na téhle úrovni je to saká povinnost. Ty jako kluci to by to měli umět natajmovat takovým způsobem, že... A tady jsme to viděli, MMu se to taky nepovedlo a v podstatě neměl to být spíš gól a i tak to tam jako nakonec padlo, zase, no. Když to natryhardíš, tak to zas až tak složitá věc jako není, zase jako extra, že bys to nemohl, já nevím, 7x10 natajmovat na green. Ale není to podle mě ale zase jako úplně takový game changer, jako by mohl být. Jako když se soustředíš, tak většinou ti hráči, ti lepší, zvlášť ty, co mají kluci, ty ikony, tak to promění většinou i bez time finishingu, jako když jsou ve vápně, no. tak to tak je. My vidíme i v chatu obrovskou legendu vítěze Haters Cupu. Marka Petružálka Paciáše. Aliáša. Hoďte tam taky samozřejmě nějakýho emoty, protože i on, tady ta velká legenda, má svoje emoty. A přímo z rampy to má. Přímo z rampy je to vyfocený. Tak, jakože rampa jak... McQuack. Aha. Mhm. A my bychom i poprosili Paciáše, jestli by mi poslal hlasovku, komu fandí teďkon v tomhle zápase a podpořit třeba svého oblíbeného hráče. Možná to opustíme i do streamu, když to bude publikovatelný. Takže... To je nabídka, která se neodmítá skoro. Přesně tak. Takže poprosíme Pacího trošku nějakou hypovací hlasovečku. Jestli fandí MMu nebo Lakimu. No pozor, tohle byla hodně zvláštní střela. Která skončila na tyči možná, jestli vypadalo to, že tam byl jako možná jemný zákrok golmana, ale... Hodně zvláštní střela, která mohla teoreticky skončit i gólem. Ale MM měl trochu smůlu. No tam už vidíte, jak tam jedou emoty obrovské legendy Paciáše.
Pací, já říkám hlasovku poslat, ne, že budeš psát do chatu. Hlasovku poslat mě. To je pacient, opravdu. No, tenku. To je fakt jako... Pací, hlasovku pošli, vyhajpuj Emeho pořádně. A paciáš teda znamená jako pacient, jo? No, v podstatě i tak se to dá říct. Ale je to samozřejmě podle tého pacičky. No nicméně nám tady pokračuje 11. minuta, Lucky se teď nacházel v offsideu a Eme může vyvážet další balon, dopředu zkusit nějakou akcičku, tady to je David Ginola, ale tohle udělal špatně, to mělo jít na přední tyč, samozřejmě, Lucky tam pohnul výborně a přišlo mi, že Lucky hýbal opravdu až na poslední chvíli, že Eme na to nedokázal už odpovědět změnu směru té střely. A tohle mohla být snižující branka na 4-2 v tom celkovém součtu, to je velká škoda. No a tady to je obrovská šance a R9 přidává další branku, respektive první v tomhle zápase, ale další, co se týče součtu. No a už to máme 5-1 a tady už to nevypadá s postupovými šancemi Nottinghamu vůbec dobře. A co to teda je ten Nottingham možná? Já nevím, co to nevědí. Je, ale píše to, psával to americky, třeba když zapíná stream, tak to má jako nadpis streamu, Nottingham, a já nevím, co to je, ale furt to říkám. Ale popravdě se přiznám, že vůbec nevím, co to znamená. Těžko říci. Posílejte alerti od 6 do 9, ano. No, tak tohle udělal opravdu hezky Lucky a teď se nám tam blížil tomu pokotovému území opět, ale nakonec se s tím Eme poradil a tady dlouhý balón. Na Fabia, kdo je Fabio? Přemýšlím, kdo je Fabio. Fabio je levej back francouzská liga, hrál za Manchester United dřív. Měl ještě dvojče Rafaela. Znáš? Fak, vůbec neznám, ty vado. No, tady taky vado. Perfektní hýbání s golmanem. Penalta možná ještě. Teď zachránilo Emeho, no. Ale bohužel. Tady vidíte i ten úsměv Emeho, který to tomu jako, nemůže věřit, jakou má smůlu. Byla to smůla, to jakože určitě. Žopáně Fabio, já jsem na to koukal minule, jestli to je ten, co myslím, a je to ten, má taky takový dlouhý vlasy. Hrál za Manchester United s bratrem Rafaelem, je to pár let to bude. A je to vlastně, Tomáši, docela zajímavá karta, já ti ukážu. Jo, Nixmane, promiň, bože, promiň, Ježíš, to je snad úplně jasný, že tohle musí každý vědět. Se omlouvám, Ježíš, to je snad tak úplně jasná věc, ty vole, pane bože. Je to jako dobrá karta, takovej lepší Klaus. Jo, už to vidím. Lepší Klaus, bych řekl. Ty možná i lepší Zeman. Co? Jo, vypadá dobře. Ale já teda musím říct, že mě ten Klaus hraje dobře, jinak bych ho vlastně klidně za tohle možná vyměnit teoreticky. Ale Klause mám zadarmo, takže to je zbytečný, jo. No, každopádně tady jako 6-1, to jsme nechtěli asi úplně, aby Emer dostal takovouhle bídu. A tady pochopitelně, jestli to chceš nějak tak zkusit, tak si říká o velký výprask, že si to otevře trošku. No to je jasný. Budou tam díry, na druhou stranu je to asi úplně jedno teď. Teď jsem to chtěl zrovna říct, nedělám si srandu, Peca to napsal do chatu, že jestli si dobře vzpomínám, tak 6-1 vlastně porazil Lucky i Pecu. Takže zatím to mají s Emem stejně. Takže si myslím, že pro Pecu vlastně tohle je docela i dobrý, protože vlastně hrát stejný zápas proti Luckymu jako Eme, to si myslím, že... No, ale není vůbec ostuda, minuta. Ale tady samozřejmě ještě šance, že Eme inkasuje další góly, ale taky šance, že třeba nějaký dá, uvidíme. Každopádně zatím to úplně tak moc nevypadá. Tím tam byla jenom ta šance s tím Ginolou. To mohlo být všechno jinak, protože to mohlo být gól na 1-0. Je to Eme možná zkusí křížem, jsem chtěl říct, ale... Konec to udělal dobře, to je škoda, tahle ta přihrávka pochopitelně měla parametry na to, aby prošla. Tohle byl hodně drsný protiútok, stejně asi jako Nick Swan, teda co? Kylian Mbappé na levé straně. A to bude, já si myslím už podle pohybu, že to rozhodně není basic Mbappé tohleto. Že buď to bude ten World Cupový nebo Inform. To už bude nějaká asi ta lepší když verze. Když u Informu zase takovej znatelný rozdíl podle mě není.
protože to má vlastně up jenom o jeden. Ale je pravda, že ten Mbappé World Cupovej by se líbil každému, no. Takový tý special kartě, jenže myslím, že stojí přes 3 miliony. Což ten je hodně drahý, no, ten je hodně drahý. Na něj úplně každý nemá, to je jasný. Tak on mě ani nedává smysl, že ten, i ten informovej stojí v podstatě dvojnásobek, možná i víc normálního. Kvůli plus 1,5 mi to přijde úplně jako nesmysl. To je spíš tak jako na efekt, si myslím hlavně. Oh. Si zdás. Ty přece, když hraješ takhle na téhle úrovni, tak líp vypadá ten Mbappé s tou černou kartou, než ten basicovej. A tohle je nakonec krásný gól. Ginola nůžkama. A je sníženo, ale stále musíme připomenout, že to je 2-6, takže poměrně hodně. No, je to škoda. Je ale to gól, škoda. Který můžeme Kanemu připomenout, že ve druhém zápase Emerickson Lucky v nastaveném čase první půle gól, který může rozhodně aspirovat. Rozhodně do toho výběru gólu zastávky, protože gól nůžkama zas až tak často nevídáme. A Eme si tam připravil, jestli jsem dobře viděl, 4-2-4. On už musí samozřejmě něco změnit, to je logický, ale ta situace pořád není vůbec dobrá i přes ten vstřelený gól. 4 góly rozdíl na jeden poločas, navíc proti Lakimu, to je fakt hodně, to je fakt hodně, uvidíme. Chtělo by to rozhodně z pohledu Emeho nějaký ten brzký gól, ideálně možná 2. No, Eme teďko na to jde. Se vší vervou, jak se říká, Pelé, ale špatná přihrávka, Benzema vystihl. No, tady zákrok Virgila, který zůstane bez nějakého potrestání, a tohle je možná gol měsíce. Ten byl ještě ještí tenhle. Tak tohle je luxus, co tam předved Eme. A minimálně, i kdyby Eme tenhle zápas už nedokázal otočit, tak tohle bude jeden z těch nejhezčích momentů dnešního streamu, protože... Jako tam to byly sice takový nůžky a takový polo, ale tohle... Tohle byla nádhera, to bylo možná ještě hezčí než klasický nůžky. To byla veliká paráda, nicméně Eme mu... No chci říct, zatím to nestačí, ale už to vypadá líp. Jestli jsme ho neodepsali trošku předčasně. Tři góly se dají dát. Ale je to furt dost, co si budem. Musíme připomenout, že on to stejně pak bude muset čím dál tím blíže k 90. minutě otevřít. A hlavně si prostě nesmí dovolit vůbec inkasovat. To je taky hodně důležitá věc. Takže ono je jedna věc dávat góly, ale druhá věc je to, že on nesmí žádnej dostat. Takže... Má dost, možná tam jeden teď už veze. Benzema, Jarzinho. Ve vápně R9, Pelé a také Yaya Touré. No a tahle ta kombinace ztroskotala na tom stepovru Pelého, který měl sice dobrý nápad, ale to provedení už nebylo ideální. Varane, Capdevila, Benzema na pravé straně už číhá Cafu. A on dostává Yaya Touré. R9, chviličku se tam objevila mezera a možnost přihrát Mbappému. Lucky to ale prováhal, možná teď Pelé a Benzema. Ne, tady Kyle Walker dobře vystoupil z té obrané řady. Eme tak stále žije, ale ta naděje, co si budeme povídat, už není bůh ví jaká. No, samozřejmě každou tou minutkou se ty šance krátí a tady vidíme, že Eme už tady opravdu rozjel. Neskutečný tlak, tohle byla velká škoda, tohle se nepovedlo. Tady možná, jenom kdyby vystřelil vlastně skoro naplnou bez toho time finishingu, mělo by to lepší naději. Tak další přerušení hry. Eme to asi teď už kusí přeci jenom, no vysunout to na 91, to budou asi lítat hodně dlouhý balony od Luckyho za obranu. Nic jinému nezbývá, musí to prostě zkusit buď a nebo, tady už je to jedno, jestli prohraješ jako taková o 3 góly nebo 65, 70, si myslím, že to Eme hraje normálně celkem, 65, 70, tu... To už je na něj starý docela. Tu hlu... Jo, ty myslíš takhle tu hloubku, jo, tohle. No, ale jako 91, to už je hodně starý, Tomáš, jestli si budeme povídat. To už hraničí. Tak, no, uvidíme, tak uvidíme, jestli to přinese MMu kolik ovoce. Tam bude prostoru. Pochopitelně taky mu to přinese hodně možností vepředu, protože tím, jak budou hráči vytaženi, tak se tam mohou objevit volní. Ronaldinho zatím kouzlí s balonem, ale nevykouzlil tu důležitou přihrávku. Na někoho do vápna, Volker.
Enzo Fernandez, jedna z hvězd mistrovství světa v Kataru. Zidane elastičko, no už to vypadalo, že Zidane bude střílet. Ale nakonec ho tam jeden z obránců nepustil. 23 minut, hrozně málo času pro Emeho, navíc teď už je se projevuje ta 1,90 hloubka, Cafu si to namířil do vápna, Cafu stále u balónu, tohle Enzo Fernandez ještě tady dokázal vykřesat malinkou jiskřičku naděje pro Spartu a pro Emeho, protože tohle už vypadalo na takřka jistý gól, na druhou stranu mohl spěchat R9, ale na hranici sebeobětování se tam do té přihrávky položil Varan. 20 minut do konce. No, tady opět výborný zákrok jednoho ze stoperů a Enzo už může vytvářet další protiútok, R9, ale nikoho tam zatím úplně moc nemá. Teď Ginola se ukazuje, ale opět výborná obrana Lakyho a zatím to Laky zvládá skvěle. Nedostal se vůbec pod nějaký větší tlak a tohle to dokonce naopak vypadá na protiútok, ale Ernaj se nacházel v offsideu a další přerušení hry. Tak, že by hloubku na 100. No, teď už asi proč ne, a teď už tam je ten constant pressure. Tady se bude Lakimu teď blbě kombinovat. Na druhou stranu, když se podle mě dostane přes tu záložní řadu, tak tam bude den otevřených dveří vzadu, no. Ale tak proč to neskusit? Každý by to udělal asi v tuhle minutu. Určitě. Teď už není co ztratit, jinak děkujeme Vejdymu za jeden bit, který tady poslal na streamu. A 3KKčko, nebo jak velký tam dal? Je bohužel to je garzonka bohužel taková, no, ve sklepě. No, tak to už v Praze stojí prach bídnej 5 milionů. Jako, no jasně, no. To jako je hrůza. Pojďme se ale věnovat tomu závěru, který může ještě být napínavý. Ronaldinho se trefuje. 4-6, tady už Laky začíná být taky nervózní, protože 14 minut na dva góly, to už tak nereálně nezní. Tohle byl teda gól, který bych úplně nečekal, že tam padne z takovýhle dálky. Právě i Lakyho obličej to tak nějak popisoval úplně stejně, ale tohle už vypadá zajímavě. Škoda, že si Eme opravdu nechal Lakyho utéct o tolik branek. Mohlo to tady už třeba v tuhle chvíli být vyrovnaný. Ale no, Krochnalinho, podívej se na ně, jak se tam protáhnul kolem lajny. Tohle měl tam přihrát asi, ale tak zkouší to, no. Tak Laky si stihnul pročísnout vlasy, zatímco Donnarumma si házel s míčem o zem. No a podívej se na ten tlak, tam není vůbec kam přihrát, takže Eme získá tenhle balon a tohle bude obrovská šance. Pele, to je smůla pro Emeho, protože Lucio tam doklouzal do toho skluzu a zachránil situaci. Emerickson teď navíc přichází o balón a tohle už by si tak zkušený borec jako Laky měl pohlídat. Navíc David Ginola má poměrně dálnici prostoru. Al-Ovairan i dozadu, to se většinou moc nevidí, že by sebral balón. Už mám s ním odehráno přes 350 zápasů, asi je moc krát balón tady neodebere. Pelé. Ale může mít definitivně rozhodnuto, i když to už je asi i tak. To bylo hezký. Ginola a Butland ještě chytá a Eme by jedině musel dát teď gól, pak hned sebrat balón a dát další, což je pravděpodobné tuhle tu chvíli asi jako, že Danuše Nerudová se stane prezidentkou, takže vůbec. No, nebo jako, že Babiš se stane prezidentem. A nebo jako, že Tomáš půjde volit. Takže taky vůbec. Dvě minutky dokonce, ale nakonec pěkný zápas. Pěkný zápas nakonec, opravdu obrovská škoda pro Emeho, že si nechal nasázet tolik gólů a už v podstatě neměl dostatek času. Ale sympatický výkon, sympatický pokusy o to vyrovnat tenhle zápas. Ale myslíš teda, že Eme hraje to SBCčkovýho Maldini 8-7? Že to má? To teď se přiznám, že protože vůbec to nevím. Jako ne, že by to byla úplně špatná karta, ale není ani úplně skvělá. Já jsem ho zkoušel na hostovačku jenom právě si ho mám dělat a moc mě nepřesvědčil. Jako odebrání balonu super, ale rychlost nic moc. Na to, že má 8-7 pace na kartě, tak si myslím, on že je takový docela jako habán. No, že jako takovej, že jak furt doporučuju Carlos Alberto 8-7, no, jasně. Je lepší. Prostě. No jasně, no. Jo. Tady každopádně vidíme, že Laky postupuje do dnešního finále, takže to, co dříve bylo standardem, tak dnes nastává znovu. Emerickson tady se porve ještě o třetí pozici a jakože to pro něj taky bude důležitý, jestli bude třetí nebo čtvrtý v rámci těch i močer bodů, to i v rámci určitě zastávky, takže Eme má stále o co hrát.
Na ten zápas už tedy ale nebude na streamu. My totiž máme pro vás připravené za malou chvíli to druhé semifinále a i finále. Ještě předtím pochopitelně také se podíváme na ty replaye. Také bude rozhovor s Lakym ještě a pak se pustíme do toho druhého semifinále. Tady vidíme ty první nůžky od Emeho a za malou chvíli ty exkluzivní druhé, takže tenhle gól si myslím, že rozhodně možná i gól. Tohle je nádhera, opravdu. To byly nůžky ještě přes hlavu do směru, kam vlastně letěl balón, takže to byla opravdová paráda. Myslím si, že Laky v tom úplném závěru, že neměl úplně klidnou čtvrt hodinku, protože takhle to Ronaldinho uklidil. Laky tady nakonec vyhrává celkově 6-4. My si pro tenhle moment dáme krátkou pauzu a za malou chvíli se pustíme do rozhovoru s vítězem zápasu. Co pro vás svět znamená? Najděte, co vás žene vpřed. V co máte víru? Uvnitř se skrývá to nejlepší, ale záleží i na detailech. Už ani krok zpět. Síla pro váš svět. Ioniq 5. Čistě elektrický. Kdysi dávno superpočítač navrhl perfektně tvarovaný chips Pringles. Věděl, že jednoho dne si hráči nebudou chtít špinit ruce, aby zůstali ve hře. To byl zásah. Pringles. Mind popping. Pokračujeme dále, to asi největší semifinále dnešního dne máme za sebou. Laky tedy porazil Emeriksona a za chviličku si ho vyspovídáme v rozhovoru. A už je dokonce rozhovor připravený, takže jdeme rovnou za Lakym. Zeptáme se ho na pár otázek. Tak tedy gratulace k tomuhle velkému vítězství. A jak těžký byl soupeř dnes Emerikson pro tebe, Laky? No tak na konci těžší, než jsem asi čekal. Nebo jako překvapilo mě, že hraje fakt dobře. Já jsem měl docela štěstí, že jsem se mohl zápas předtím nasledovat a věděl jsem, z čeho dává góly a z čeho byl nebezpečný, takže to možná se, dá se říct, tři čtvrtině toho k celého zápasu vlastně vyhejbal a pak přišly ty góly, no, tak to asi tady nechápe nikdo. To bylo parádní, to bylo možná góly zastávky, Tome. Tak Laky, taky obrovská gratulace k postupu do samotného finále a já bych se tě zeptal, jak ty to třeba, už jsme se na to dlouho neptali, tak mě napadlo, jak ty to vlastně zvládáš teďkon vlastně s malým Hugem. A myslím to i, co se týče třeba Fifi, jestli pro tebe je to nějaký těžší teďkon, co se týče tréninku, nebo to zvládá za tebe tvoje žena? Upřímně asi teď hodně špatně teda, samozřejmě říct, že jsou přednost, jsou prostě teď, jsou nějaký zdravotní problémy. A už to se to táhne dlouho a bohužel není tolik času, samozřejmě pořád se snažím dávat tomu maximum, ale ta rodina má vždycky přednost, takže je to takový naprd teď, doufáme, že se to brzy ulepší, že se to rychle zlepší, ale táhne se to dlouho, no. Tak samozřejmě to je nepříjemný, ale držíme palce, ať je to co nejdřív v pohodě, ať se ti daří. Budeme přát, přesně tak. Ať je to lepší. Já bych se tě přeci jenom zeptal na to, protože i ty si mi vlastně posílal ten leak Team of the Year týmu, tak kdo si myslí, že tam třeba bude nejžádanějším zbožím, nebo kterýho z těchto hráčů, pokud vyjdou skutečně, kdybys měl jmenovat třeba dva, tak bys chtěl do svého týmu bez ohledu na cenu? Tak já si myslím, že úplně super hráč bude Bellingham. Já si myslím, že už teď ta speciální kartička, kterou měl, tak byla super, hrál jsem ji nějakou dobu, ale tahle bude ještě lepší, si myslím, že bude patřit do toho Hulit gangu. A Kylian Mbappé, si myslím, že to je nejlepší karta jako ve hře, úplně jako total, úplně odstřelená, ať svou rychlostí nebo to, tak si myslím, že
že bude jinde. Ještě možná poslední otázka, protože spousta lidí tak si schovává balíčky právě na TOTY. Někde se říká, že v těch starých balíčcích TOTY být nemůžou, někde, že ano, tak jak to máš ty, saveuješ balíčky, anebo to neděláš takhle letos? Mám save, no to pár, saveu to asi 2 týdny, není to žádný zázrak. Tím, že hrajem ty evropské kvality, tak většinou jsem to jako všechno otevřel a snažil se vylepšit vždycky tým. A to, co koluje od EA podpory, tak bohužel tam pracují lidi, kteří FIFA nerozumějí a každý rok je to stejný. A dokonce už to na fórum někde s EA potvrdili, že normálně savenutý paky tam může padnout Team of the Year karta, takže klid se nebojí. Bojte, jenom její podpora prostě tak jako k ničemu. No. To je to, co jsem přesně Filipovi psal, když jsem mě na to ptal. Máš jim otevřít to dneska všechno. Že tam pracují Indové a že ty ví o FIFA asi jak my o vesmíru. Asi jako já. No. Každopádně moc díky za odpovědi a gratuluju taky k postupu do finále. A něco mi říká stejně, že se ještě s Lakem dneska uslyšíme a prostě jak on je ve finále, tak většinou to zvládne. No. Laky, věříš si taky takhle, ať už to je Matějs nebo Peposlav, tak věříš stejně jako Kůzy, že tě ani jeden nemůže moc ohrozit, když už si porozil Emeho dneska? No, tak teď je to takový zvláštní, to je mám hrozně takový na mojí jako tu... Na mě to je takový, mám docela výkyvy, který bych se chtěl vyvarovat, teď se docela to povedlo, ty dva zápasy, tak chtěl jsem si hlavně co nejdřív zajistit ty body, který by mi zajistili tu zastávku. A já jsem si s Matějsem teď docela spolu hrajem, tak jsme si říkali, že spolu finále, tak já doufám, že to Matěj zvládne, abychom si to finále dali, který jsme si napsali před turnajem. Tak si užij tu pauzu teďka, asi při sledování toho druhého semifinále a potom hodně štěstí v tom finále. Ať už to je Matěj, nebo Peposlav, zatím ahoj. Děkuji, čau čau.